Dámy a pánové, vítám vás u nového herního videa. Dneska si zahrajeme opět The Henry Stickmin Collection a já jenom doufám, že se v tenhle ten moment mýlím. Vážně jenom doufám, že se teďka mýlím, protože lidi, já mám takový pocit, že tohle je asi teda poslední díl z této úžasné a humorné série. Jestli je to opravdu pravda, tak mě to opravdu mrzí a je mi to reálně líto. Já si opravdu myslím, že tady touto epizodou, epizoda 5, Completing the Mission, myslím si, že tohle je opravdu zakončení celé Henry Stickmin série. Skutí do toho, pojďme si užít tady tuhle velice pravděpodobně poslední misi a jdeme prostě na to. Moment, co to je, jak to tady funguje? Jak tohle funguje, tady tato hra, to si jako zvolím. Moment, takže dáme government supported, to si tady vybíráme jako, to tady mixujeme ty jako hry dohromady? What? Cože, no tak ty vole! What? Ty vole, to je geniální! Ellie si to bude pamatovat, ty vole! Všechno se... This is a Code 12 broadcast. The remnants of the Top Hat clan have been seen mobilizing near the Dogo Bogo jungle. Jasně, takže v tomhle stíze hele můžu mutnout. Ne, nemůžu, škoda. Týhle stí, že v tomhle tom jakoby univerzu, tak pořád spolupracujeme s armádou a s vládou. A teďka jsme zase jako teda proti těm topedům, nebo jak se jmenují, tophedi, nevím. OK, a musíme je zase podělat. GARIM! Reference na starý memísek. Vlak! Napište mi do komentářů, jaký je váš oblíbený vlak. Můj oblíbený vlak je Šlechtišna. Ty vole, ta hra má tady, tenhle poslední díl je opravdu jako... Na tom si dali očividně jako hodně záležet, co se týče i grafiky a toho jako stylu, jak to kreslili. Super, tak jo, dostaneme se tam buď magickým kloboukem, to je klobouk kouzelníka Pokustona, nebo propem, nebo Topat Box. Zkusíme krabici a uvidíme. Tak to bylo rychlý. Super, tak to bylo rychlý, no jo, no, co se dá dělat. Tak zkusíme klobouk kouzelníka Pokustona. Vytáhneme králiky? Jo, aha, OK, jasně. Proč si tam nevlezu tím kloboukem? Vlezu? Jo, dobrý, vlezu tam celý, super. Nice, dobrý, jsme na cestě. Tady bude hrozně moc konců tím pádem, to ani jako nedohrajeme v tomhle tom jednom videu. To možná ještě tím pádem z toho bude ještě jedno video, jak to, na to koukám. Budeme si hrát na manekínu. Vyskočíme z okna asi, nebo si sedem. Já bych si sedl a dělal, že tam patřím. Excuse me. I was saving that seat for my friend. Hello? Hello? Oh, hey, there you are. Yeah, no, this guy just took your seat. I don't know. Rozhodně mi nepřeskočil hlas. Manekína! Whoa, check out this crazy coat rack. Hustý. Oh, look at me, I'm a little hat holder person. Ooh, can I take your hat? Ooh, I wonder what's out the window. Oh, I'm broke. To mi bylo úplně jasný, hned jak jsem viděl otevřený okno, press F to pay respect, neasikám, všichni do komentářů povinně F-ko, protože tady tohle je prostě poslední gamesa, kterou jakoby hrajeme, co se týče Henryho, velká škoda. Window, vylezeme. Takhle to nefunguje, jako fyzicky. Je, to je krásný, ten západ slunce. Hustý, tunel. Henry, free transform. Nice, dobrý, ty vole, vyplatí se být youtuber, kámo, vidíš to? Tak pojď Henry, zvětšíme tě, dáme ti zase rescale, super! Alright lads, train's here, let's get everything packed up before it gets filled too late. Fill with beer once airborne, nice. Jasně, takže topedi prostě odlítají někam na Mars, nebo nějak takhle, protože oni tam stavěli raketu. Dobře! Wow, ok, to neznám. Store anything in this cube, it's got a virtually limitless storage. OK, tak to by mohlo fungovat, ne? Jako, do toho bychom se mohli skovat. Byla to reference na Borealis? Mohla by bejt? Dobrá! Leaf mode, mám pocit, že už to tam jednou bylo. Just place these and any objects and turn into the leaf. Ježíš, to je z toho, z Animal Crossing! Oops. Do prdele. Henry, ty seš debil. Dobře, tak to vysakujem.
Nice. Tohle z nějakého důvodu funguje. Dobrý, nevysál jsem raketu, všechno v pořádku. Nice, to je všechno. To je fakt všechno. Takhle, kdyby to skončilo, mělo to jenom jeden konec. Takhle, kdyby to Henry vyhrál, okay, tak by to bylo epický. To je boler. CEO, výborně, tak jo, máme první ending, dámy a pánové, jdeme na další. Jeden ze dvou, nejdřív splníme samozřejmě všechny ty věci, se kterýma jsme začali. Jedna ze dvou, dobře, takže prop jsme ještě neskusili. Ještě uděláme tenhle fail, když už to máme tady rozehraný. Well, fire is the best way to test for fake props. Jo, myslím si, že ten cash by jako chytnul tak jako tak, ale si by zhořil pomaleji, to asi jo. Takže, tady jsme ještě neudělali quick time event. Pinchers. Ha? Není zač, Henry? Kurva, utopil jsem Henryho. Blbý. Tak ještě jednou. Dáme okno, vrátíme se zpátky. Kurva, mezi tím ho někdo zavřel. Nevadí, tak teďka neuděláme nic. Úplně v pohodě. Mohlo to být horší. Výborně, takže máme tenhle ten konec hotovej, dámy a pánové. Takže jdeme do menu. Začneme znova. Takže, tohle a tohle máme splněný. Takže teďka necháme zase, že budeme government supported, že budeme private investigator, ale dáme, že... Co znamená convict allies? Já si teď nejsem úplně jistý, jestli to znamená, že budeme jakoby... Že budeme mít ally... Busted out with conflict... Allied... Jo, takže budeme prostě ally zase s Ellie, super. Tak jo, jdeme na to. Tohle to by mohlo být... Takže jdeme na to. Mohli bychom splnit všechny government supported mise dneska. To by myslím jako mohlo jít. Ty vole, ale stejně jako reálně vývojáři téhle hry sure jsou geniální. Ah, there he is. A pak udělali Amokus. De fakt vidět, že jsou talentovaní, že jakoby ví, jak dělat hry a jak je dělat zábavný, hey, a to je super. Nice to see you again. Who's your friend? I'm Ellie. Well, nice to meet you. Any friend of Henry's is a friend of mine. Nice. So, díky, Charlesi. Ještě, že jsem mě nepokusil 40krát zabít vrtulníkem. But, well, you remember the captain. Yeah, he had to sanction this pickup. In return, we're gonna need your assistance again. Okay. The top hats. Again. I hope that's all right. Well, it is the least we could do. Co se dá he dělat, is helping no? us out. Good. Let me fill you in on the details Good. When we get yeah. to the air. Alright, so what's left okay, of the tak top jsme tady. Plan is set up líbí se mi, jak ta raketa, jak má prostě tady tu kupoli. Trošku mi ta raketa připomíná SLS, jmenuje se ta raketa SLS nebo SNL. Nejsem si teďka jistý, ta nová raketa, co má letět jakože na měsíc, přímo od NASA. Já vím, sorry, nepatří to sem, ale jsem nerdík. Henry and I make a pretty good team too. Don't count me out. Then we're gonna make a great squad. The three of us will have no problems completing the mission. Gárím! Reference. All right, we're there. 2 hodiny před startem, tak pojďme na to. No worries. Tady tenhle ten díl, tady tahle část bude podle mě mnohem jako delší. Wow, ok, tak jo, buď tam přilítneme, nebo tam přilítneme, to je Fortnite reference. Tak jo, Fortnite, anebo PUBG, nebo jetpack využijeme sem na základnu. Použijeme tady tohle. Fortnite Battle Pass, I just shit out my ass. Tak, výborně. We got some delinquents on the window of the control tower. I'll take care of it. Yeah, I was just about to... NE! Outplayed, kámo. Stream sniping, to mě nebaví tady tohleto, vole. Tak jo, použijeme tady tohleto. Přistaneme sem takhle. Hezky, hezky, Henry, hledej něco. Zatím nic nefungovalo teda. Co tohleto? Není tohleto reference na Mario Bros nebo něco? Zatím tady nic nefungovalo, vole. Všechno úplně govno. Tak jo, použijem jetpack. To možná bylo reálně nejlogičtější. Už jsem se bál, že jsme zase umřeli, vole. So, what's the plan?
Nevím. The rocket will be launching very soon. Please get on board immediately. I will not hesitate to leave you behind. Uh-oh. Sounds like they're about to take off. You guys should get over there right away. I'll be down to help as soon as I can. Budem stavět Minecraft reference. To by mohlo fungovat, dokud mi nedojdou bloky. Já mám pocit, že ta raketa odstartuje dřív, než tam přijdem. Nedržel shift. You died. Aha, to je všechno. Čekal jsem trošku víc. Barel! Barel? Na co to je reference? Na jakou gamesu? Net! Hezky, hezky. Kurva. Tak ještě jednou. Hop, kanon! Funny story, this cannon was actually built to fire humans. It's kind of weird. Ještě, že je stavěný na to střílet lidi, protože jinak by to nemohlo fungovat. To je celkem funny. Díky Čáro si za tento fun fact. A do prdele. Já bych se downgradoval, protože si občas přijdu jako downňák. Aha. Nice! A kurva. To bylo docela vtipný. Fusion! Oh. Damn! Top 10 anime soubojů! Sledujete Watch Mojo a toto je top 10 anime soubojů. I'll take care of this. You think just cause you fuse you're a match for me? Don't make me laugh. Enough waiting around! Ty vole! Jsou toto Jojo bizární adventury? Kurva! Ne, Naruto reference! Že jo, že to byl Naruto, nevím, nejsem si teďka jistý, kam nesleduju to. Oh yeah! Plus nějakou další MLG kompilaci, kámo, tím já teďka žiju. Tak teď jsem distractnutej taky. Co se děje? Ne! To je strašný hovno. Situation sorted. Ne! To jsme nestihli tak nějak. No to jo, vole, musíme jako rychle. Henry! A do prdele. Já bych použil Henryho, teda Charlese plán, protože ten byl vždycky dobrý. I'm gonna crash head first into the cafeteria window. What do you mean? Like you're gonna jump out and smash it with your head? No, with my helicopter. What do you guys think? I'm ready to... Hold on, I don't really understand. What's not to understand? It's simple. I fly the helicopter into the window. Charles, si vyser se na to, nedělej to. How does that help? I don't really think you get it. Henry, you get it, right? Já to taky chápu vlastně. Guess I'm now voted then. I think it's a little bit out of range now. Bra, to by, přesně, to by bylo úžasný, Charles. Škoda, že se to nepovedlo. Alright guys, listen up, I got a plan. Henry and I will overload the engine room, causing an explosion. Charles, okay. We need you to wait outside the auxiliary exhaust by the forward. Myslím si, že takováhle raketa jako nic jako engine room nemá, do čeho by se mohla dostat. Ale nejsem si jistý. A jsou tam dokonce takovýhle písty. Dobře. Zajímavý. Myslel jsem si, že ten alien plán bude fungovat, že Henry je takový retardovaný. Ty vole, on fakt Henry nemluví, jediný co říká je so, a to je všechno. Oh, yeah, that's a great idea. Alright, you guys do your thing, I'll be ready. Tak jo. What? Who's that? Jak vůbec Henry ví, jak to ovládat? Alright then, let's bail. Aha, a chytí nás teda ten Charles, nebo ne?
jak jsme se vyhli těm rotorům, nevím. Can't believe we did it. Where'd you end up sending the rocket anyway? Do té věznice, že jo? Nice! That was a lot of fun. Dal by se říct. Henry, Sigma! We've got any more jobs to do together. Right, Henry? Nice! Jsme tým, jsme nejlepší tým! Výborně! Super, tohle se bude taky docela hezký konec. Pojďme splnit faily. Swap. Yes! Wow! Hustý! Jak dlouho tohle to můžu dělat? Hey, that looks like fun, but kind of on the clock here. Nice, dobrý, fungovalo to reálně, super. Tak jo, dáme throw nebo climb down and run. Já bych se zahodil. To byl blbej nápad, takže svapnem se a dáme climb and run. Držte hubu. Já jsem se nezamotal, vy jste se zamotali. OK. Že to nemají ty vole jako... Oni tam asi jezdili autem, co? Myslím si, že to nemá smysl, lidi. Výborně, tak jo, tak máme tyhle ty faily hotový. Proč ale tohle to není jakože zlatý? Proč tohle zlatý a tohle je takový jako vybledlý? Ne, dobrý, dobrý, jasně, jasně. Quick time ever. Neuděláme nic a umřeme. Super, tak jo, tak to byla jedna věc a teďka si podáme ruce. I gotcha. High five, bro. Díky, Charlesy. Pomohl si nám. Ne, kurva, vyserte se na to. Dáme si ještě placáka tím pádem. Díky, díky, díky. Super, dobrý, dobrý. Dobrý. Tak fajn, další government supported plan. Dáme si presumed dead, že mě budou považovat za mrtvého. Jdeme na to. OK. To je reálně hrozně cool, jak ono to navazuje na ty předchozí díly. Henry? Henry! I heard you died. Ah, man. The Topak clan has been causing a bunch of problems for me lately. To asi yeah, ono. Ever since they got that orbital station set up. Takže oni se tam dostali, v tomhle tom díle se dostali na tu stanici do vesmíru. You and I made a pretty good team in the past. I bet we could take them out. It's starting to get personal. Přesně. Well, what do you say? You want to help me take him out for good? Awesome. All right, follow me. I have a way we can get into space. To by mě zajímalo jak. Secret government prototype. What do you think? Super. Já asi bych jako Charlesovi nevěřil ani s helikoptérou na to s nějakým letajícím talířem, jo, takže já bych do toho osobně nenasedl. Hele, pojď mě tam vysadit nahoře. Hey, Chief. We're detecting a government ship approaching. Okay. Jak má ty sluchátka provrtaný, vole, tou, vole, kšutovkou, nebo co? To nefungovalo. Yeah, I'll just beam aboard! Should be a piece of cake. Nice, super. Nebylo to zas tak super. Trash ball! What? It's a good idea, trust me. A když to bude jenom tak levitovat, to nic neudělá. See? Amogus! Tam byl Amogus! No clue you're there now. I'm gonna stick byl tam Amogus! Já ho viděl! Charles to vyřeší! You know what? No. This calls for some bold action. I'm the bold action man! Warning. Critical damage to core. Please even... Ono to fungovalo! I've always wanted to do that. Warning. Ono to reálně fungovalo, tak tohle je šílený. To jsem jako nečekal, že to reálně bude fungovat. Kurva, musíme je zvednout. Zvedneme, že jsme cool.
oběma tohle bylo docela funny. Ten tak akorát přesně, dobře, krásně ustřížený konec, kde prostě Charles řve, to je super. Ty vole, tohle bylo funny. Já bych se ventnul jako Amogus. I bet this vent leads somewhere on the other side. Ten zvuk je fakt z Amogusu. Oh boy, we're running out of time. Damage to core. Please evacuate immediately. Dobře. No, 3, 4. Tam teďka jsou týpci, já bych nasedal do tý zničení, nasednul bych... Co je tohleto? Luxury? Nevím, nasednem tam. Jo, luxury. Amogus! Já můžu sbírat Amoguse, aha. Aha, tak to uděláme příště asi, teďka už to asi úplně neudělám. Ale příště to udělám. Jdeme do tý rozbitý. Well, that was intense. Can't wait to go home. Ne! Ne, on tam zůstane, Charles! Don't worry about it. I'll find another way. Henry? You there? Man, that roughed me up. Got him though. Gotta be another escape pod. Bro! We did it though, we got him. I'm fucking with Charles. Could say it was the greatest. Ty vole, tak tohle je set. General, the Top Hat station's been destroyed. Excellent news. What's wrong? Charlesy, děkujeme za tvoji službu, kamaráde. Bylo to super. Tak jo, jdeme dodělat faily. Air cannon, to jsme ještě nedělali. Air bubble's gonna keep you breathing till you get to the side wings, alright? It's also really sturdy, so you don't have to worry about it popping on you. Jo. Unfortunately, it doesn't move very fast. Still working that one out. Don't worry, I'll keep you company till you get there. Shouldn't be a problem. Jemu tam dojde vzduch. What kind of movies do you like? No jo, co se dá dělat? 0 ze 2, tady jsem... Použijeme, jasně, 1000stupňovej nůž. Co se dá dělat? Butterfingers? Vypadá to tak, ty vole, docela. Super accurate laser shot, pojď mi. This might make you a little nervous, but I'm gonna fire a super accurate laser shot right next to you. It'll make a hole you can climb through and get inside, you know? Myslím si, že to nebude tak super accurate. We're under attack. Nice! Shield. Oh ne. Oh shit, tak to je cool, to mě nenapadlo. 2 ze 2, výborně! 1 ze 2. Hackneme to. I can hack this panel to get the door to open. Pojď mi. Yeah, I have no idea what I'm doing. Brr, bra moment, kámo. Charles si zase ty to posral. Tak, jdeme sem. Reverse thruster engaged. Týpek hodně začal panikařit. Dobrá, 22, výborně. Tak jo, máme splněný další super faily. Nevím, jak jinak tomu říct. Tak jo, dáme government supported a zbývá nám tady už jenom jeden konec, jedna kombinace z Fleeing the Complex a to je International Rescue Operative. Jdeme na to! Hey General. Perfect timing, boys. Perfect načasování, chlapi. Just get right to it. Discovered that the remainders of the Top Hat clan have been seen building some kind of rocket. They've been gathering the remaining members and supplies here in the jungle. If they're able to get this station into orbit, they'll be impossible for us to take down. Now, I know you don't know us anything, Henry, but we could really use your help on this one. Help us out with this jako one. Jako já normálně reálně, já furt žasnu nad tím, jak ti vojáři, jak prostě jsou kreativní. Jak to dělali kreativní a chytří a vtipní lidé, kámo, jako... Chce to víc takovýhle her a jako myslím si, že by ti vývojáři měli dál vytvářet a pracovat na příběhu Henryho Stickmina. Ta grafika, nebo prostě je to, jak je to nakreslený, je to roztomilý, je to krásný, hezky se na to kouká.
A ten charakter Henryho Stickmana je prostě dobrý, geniální, zábavný, je to super. Oh! Možná bych to měl rozebrat. Já bych do toho kopnul. See ya, Charles, ale dobrý, jako zničil jsem aspoň tu budovu, ne? Tak jo, nakreslíme něco. Nice. Umělá inteligence incident. The rocket will be launching very soon. Please get on board immediately. I will not hesitate. Ono je hrozně cool, že ten příběh je tady hlavně vlastně jako nekonečný. Tady si fakt může člověk myslet úplně haldu věcí. Ono to je jak ty vole multiverse prostě z toho z Marvelu, že jo, ale lepší. A použijeme Invisible Bridge třeba. Alrighty, I've teleported that platform in there for you. Yeah, go ahead and just, on mi spawne do toho, vole, do nohy, nebo ne... A si ji dal vedle. Trapéza. Shoupneme se na trapéze. Pojď mi hop, Henry. Hezky. Gun parts, ok. Filled with beer. It looks like every member of the Topak clan is on here. So, looking at a schematic here. If you get to the engine room, you can shut down the engine and then the rocket won't be able to take off. No, dobře. They'll all be stuck in here. So, I'll cause a distraction. Že tam nejsou dveře, vole, do toho, do engine roomky. Hele, takže. Subsonic wave, mohli bychom je všechny zabít. No, počkej, to zabije i mě? Dobrý. Alright, coast is clear. To nebylo moc dobrý. Tak jo, asi to bylo nastavit na 11. Asi jo. Asi bylo. TV broadcast. Hey guys, come check this out. Someone's streaming TV out here. Getting upset, Jeremy. To je reference na The Room, nebo... Ne, nevím. It's a good show, Brent. Nevím, na co to je reference, lidi. Prosím vás, řekněte mi, na co to je reference. Remote topat! Proč ten robot dělal Fortnite dance, kámo? Proč? Proč prostě? Probably like manages the electronics or something. I don't know. I'm not a rocket doctor. Anyway. To nejsi. Jo, raketový doktor. Já bych tam dal tady tohle rybu. Seems like we're having some problems with the engine. Can we get the crew? Ten si to všiml hodně rychle. Normálně si takovýhle věci jako nevšimneš hned tak. A hlavně to neuznámíš tak rychle prostě. Okay, tak co teďka? Kok! Got him! Control the rocket, disable it, and lock everyone inside. Then I'll call in the reinforcements and we'll make these arrests easily. It's a pretty good plan, right? To je docela dobrý plán zatím. Tak jo, hele, takže... Vezmeme si bug juice. This will turn the user into bug. To nevím, jestli je úplně dobrý, ty vole. Kafka incident, kámo. Proměna. Dobrý. Aha, nefungovalo to asi moc dlouho, no. Co se dá dělat? OK, teleportujeme se. Mario 64 incident. Let's go. Hey. Ne! Ne! Chtělo to extra life houby. 100%. Swapper. Just point the rod at the person you'd like to swap places with. It's easy. OK, dobře. Tak jo, to je docela v pohodě. What? OK, nice, super. To byl docela dobrý plán, nebudu lhát. OK, OK, OK. Did you fix the engine? Why, hold it right there. Jak to, že předtím, když na mě namířil, tak byl konec a teďka ne? To nedává smysl moc. Henry, are you in trouble? If you're in trouble, say flank steak. No wait, if you're in
trouble, say nothing. I still can't tell. Bruh, t'es débil. From here. Yeah, it looks pretty bad. Let alone a rocket. I got your back, buddy. Takže, co kdyby třeba ho Charles odžil sniperkou? MLG incident? Zero chance that I'll hit you with this. Uh-oh, I'm losing control. Oh boy, this is bad. This is really... Oh boy. Oh man, and I dropped my sniper rifle. Come on. I almost got control. Almost got it. Oh, there we go. Skoro to měl? Co si dá dělat? No jo, no, nemá mířit, vole, skrz to, skrz tento nonce, jak se to jmenuje. Scope. Zatroubíme! Průměrná Tesla houkačka! Z jakýho důvodu to fungovalo? Takže teďka asi bude quick time event? Ne? Aha! To je boler. On takhle zamknul tu raketu, jo? OK. Mise splněná! Máme další konec, dámy a pánové. Henry! Nice work, man. Bro Force, nebo jak se jmenovala ta hra, taková ta s těmi pixely, ta byla reálně dobrá, jak si mě, to bych si taky možná mohl někdy zahrát znova. I'm promoting you both into special covert ops agents. What? Henry's not even enlisted. Well, he is now, unless he doesn't want it. You'll be running a lot more missions together with Charlie. Nice! Oh yeah! A jo, to je určitě reference na Broforce tohle, to special brovert ops. No, nice, super. Tak jo, tak jdeme dodělat faily, dámy a pánové. Panel jsme neudělali. Jo, panel jsme neudělali. Kabely Amogus reference. So, it kind of looks like the SAM turret's shooting all of its missiles, but that can't be right. I just wanted to make sure. Charles doslova nevěřil vlastním očím. Tak jo, cupcake. Stálo to za to, měl jsem hlad. Proč ne? Výborně, tohle to máme. Jedna ze dvou, jdeme to dodělat. Takže Invisible Bridge Jetpod jsme nepoužili ještě. Jádím! Get wrecked. Bamboost, kámo. 0 ze 2, použijeme wrench, umlátíme to. Team Fortress 2 reference, kámo. This doesn't seem right. To ne, no, tohle co se asi dít nestalo. A co když to prostě vypnu? Aha, tak jestli off znamená offensive, tak ty vole, no. Tak to mi možná mohli říct dřív. Tak jo, sleep dart a máme hotovo. Silný sklo. A nebo jsme taky neměli střílet čipku, ty vole. Každopádně, dámy a pánové, máme splněný vlastně všechny mise v kombinaci Government Supported Private Investigator a... vlastně cokoliv z Fling the Complex. Takže dámy a pánové, pokud byste se nezlobili, já bych to udělal následovně. Vzhledem k tomu, že kdybychom to měli hrát celý, tak bychom tady seděli několik hodin, což se nechce ani moc mě. Myslím si, že by to nebavilo ani vás, tak já bych to zase rozdělil do 4 videí, kdy prostě si zahrajeme potom a budeme kombinovat tady tyhle čtyři prostě jako různý konce z Infiltrating the Airship a budeme to kombinovat s Fleeing the Complex. Takže tak. Díky moc, že jste se koukali, dámy a pánové, napište krásný motivující komentíček, jestli vás tady tohleto videíko bavilo, nebo ne, jestli ne, tak to máte blbý, protože stejně dál budu tuhletu sérii dělat, dokud ji nedotočíme. Merch naleznete na stay12.cz a uvidíme se příště u dalšího videa. Mějte se hezky, čau.